až po nečekané vládově úmrtí, když se rozhodl učinit vše od sebe pro zdar zamýšlené výstavy. Původní termín i výstavní prostor již nebyly v dispozici. Zde na Chvalském zámku vystavoval loni v Římu žák profesora Antonína Stonadla a vládův kolega Ladislav Hojný. Vyrazí postřehu, že Ladislav tráví svůj čas vedený s papírem, s tuškou, s pastelkami a později s bronovými barvami. Vyšli ho záležitě vstříc a umožnili mu, aby se od 10 let pravidelně setkával s plzeňským krajinářem Františkem Hrabákem. Nebyla to pravá učební léta, ale pro Vladislava období vítané, radostné a objevné. V moravské metropoli začal studia na škole uměleckých řemesel. V Brně, kde byl jeho vyučující respektovaný pedagog profesor Jan Brückner, začala ta pravá učňovská léta a Vladislav byl přímo uchvácen možnostmi různorodých klasických grafických technik. Ty si oblíbil a zvládl je dokonale, jak se můžete na výstavě také přesvědčit. Po maturitě v roce 1964 přišel do hlavního města, kdy zde hotelu tolerantního a vstřícného profesora Antonína Stenadla zahájil 6leté studium na Vysoké škole uměleckého průmyslu. Změn v roce 1989 dostalo by umělcovo tvůrčí směřování nových charakter. Navíc v této době u mládí vrcholilo jeho celoživotní oblíbené kulturování. Paně se mi vybaví řádky jednoho z představitelů generace našich impresionistů. Miloše Jiránka z roku 1906 publikované ve Volný směrek o tom, co nejbohatěji promlouvá duši.